Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Je 20 hodin a to znamená, že tady mám svého dalšího hosta, tím je Kateřina Ratajová a povídat si budeme o komunitním centru Sousedím. Nesedím, sousedím. Ano, nesedím, sousedím. Dobrý večer. Hezký večer. Katko, představte nám vaše komunitní centrum. Vy sídlíte na Břevnově, jste pro maminky a pro děti a pro seniory a vlastně děláte toho strašně moc, tak nás vlastně seznamte s vaší činností. Tak my jsme vlastně už teďka pátým rokem fungujeme, takže letos budeme slavit páté narozeniny. A začalo to všechno tím, že se vlastně potkali lidi, kteří chtěli poznat svoje sousedy a začalo to takovým jako odvážným, pro někoho odvážným, pro někoho úplně banálním činem jako vyndat stůl na ulici a pozvat sousedy okolo sedící jakoby k společné snídani. A na to se vlastně nabalila taková už menší komunita, která potom vlastně přišla s plánem udělat to na trošku větším, v trošku větším rozměru. Takže v roce 2017 jsme založili komunitní centrum s podporou vlastně z Evropské unie díky dotaci a díky podpoře radnice, která nám poskytla neobývaný domek, takže máme vlastně v pronájmu domeček se zahrádkou uprostřed sídliště v Břevnově a snažíme se být otevřený pro všechny, kdo chtějí se nějakým způsobem podílet na svém okolí, na sousedění, poznávat nový lidi. Trávit aktivně čas. Já se vrátím k tomu vašemu prvnímu kroku. Vyndali jste stůl na ulici a snídali jste. Kdo si k vám jako první sedl? Já tam teda nebyla. Tohle jakoby vyprávím legendu, která je teda pravdivá, ale nebyla jsem u toho. Ale opravdu nebyli to jenom lidi, kteří se znali. Opravdu tam přišli lidi, kteří si řekli, když dostali pozvánku do schránky, že to je zajímavý nápad a že se taky pokusí seznámit s těmi lidmi, co bydlí kolem. Takže to nebylo tak, že vlastně jste náhodně vyndali stůl, ale že ty lidé dostali pozvánku. Ano, byla to akce, kdy vlastně lidi dostali pozvánku, že mohou přijít a přinést taky něco k snědku. Co všechno vaše komunitní centrum dělá? Tak, ono se to hodně rozrůstá postupem času, takže jsou to aktivity, které mají pokrýt pokud možno všechny generace, od nejmenších po nejstarší. A je to všechno založené na té ideji sousedění, aktivního, kvalitního. Takže jsou to různé volnočasové aktivity, kroužky, kurzy, ale zároveň je to vlastně poskytujeme místo pro aktivity, které někoho, který tak nějak napomáhají i vztahu k okolí a k vlastně i v nejširším slova smyslu k přírodě, protože například mezi ty aktivity patří i to, že máme výdejní místo komunitou podporovaného zemědělství u nás. Ale tak to už je takový jakoby spíš okrajovější, ale aktivity teda zahrnují kurzy, kroužky a potom různý společný slavení slavností. Teďka třeba chystáme vynášení Morany, před měsícem necelým jsme měli masopust společný. Takže jsou to opravdu různý aktivity, které nějakým způsobem všechny komunikují s lidmi ve čtvrti, ale i mnohem dál jezdí k nám vlastně lidi i z jiných městských částí. To jsem se chtěla zeptat, jestli jste jenom lokálně na Břevnov, nebo jestli berete i lidi z určitě jiných to, částí? Určitě nikoho neodmítneme, jenom protože bydlí jinde. Měla jsem dotaz od své kamarádky dneska na Facebooku, musím ho položit. Jak to je s lidmi, co mají nějaký fyzický handicap? Jste bezbariérový, můžou k vám i lidé s handicapem? No, vzhledem k tomu, jak je ten dům umístěný, tak to není jako úplně bezbariérový, protože tam máme pár schodů, které vedou dovnitř. Zároveň některá jedna místnost třeba se nachází ve sklepě, která taky tam třeba nekonáme cvičení pro seniorky, pokud by měli trošku problém se tam jakoby dostat. Ale jakoby jsme otevření, ale bohužel teda jako ne zcela bezbariérový. A jste ochotní třeba pomoct do těch schodů? No, tak to každopádně. Tak děkuju za odpověď. Pojďme k těm kurzům a k těm aktivitám. Co nabízíte vlastně pro, začneme s maminky s dětmi? Mm-hmm. Tak začíná to opravdu od nejmladšího věku, protože máme otevřený 3 dny v týdnu pro maminky s dětma do, řekněme, 3 let, 4 let. Jsou to jednak volná herna, kdy opravdu bezbariérově si tam můžou lidi přijít pohrát, využít naši zásobu hraček a popovídat si s ostatními.
Zároveň teď třeba skrze to, že jedna dobrovolnice je laktační poradkyně, tak vlastně je tam i možnost zkonzultovat takovýhle téma. Potom je tam program pro děti, který už se trošku zapojují, jako, řekněme od toho roka do 3-4, s říkankami, s zpíváním, vyráběním. Je to takový 3-hodinový, nebo vlastně teď už asi 2-hodinový program ve waldorfském stylu. Potom tam máme vlastně pro ty už starší děti, zhruba od těch 2-3 let, už jakoby klubík ve smyslu školičky, jako odvykání si na to, nebo zvykání si na to, že ty děti už můžou trávit i čas bez maminek. No a potom vlastně, jak to jde, jak už nám stárne ta klientela, tak zároveň tam máme kroužky pro děti od školkového věku dál. Takže můžu navázat? Můžete navázat. Ano. Tak jsou to různé kroužky, třeba hrajeme si anglicky, hodně oblíbený kroužek, kdy vlastně to vůbec nezachází s žádnou učebnicí, ale je to pro ty děti od 6 let opravdu v pohybu aktivně. Se učí tím, že jazyk používají. Já to asi uvádím takhle podrobně spíš proto, že je to takový jako ukázka přístupu, než bych chtěla vyloženě jako zdůraznit, že to je jakoby vždycky se snažíme ty věci mít nějakým způsobem hravý a otevřený a aby to ty děti bavilo. No potom máme třeba kroužek přírodovědný, kdy vlastně chodí i v zimě děti chodili ven a zkoumali, co se okolo hýbe nebo roste. Pak máme třeba oblíbený kurz běhání. To jsme vlastně začali dělat v době covidu, kdy se nedalo pobývat uvnitř, tak jsme vymysleli kroužky, aby děti i vlastně dospělí mohli trávit aktivně čas. Takže tam máme skvělou trenérku, která učí běhat. A nevím, jestli mám pokračovat takhle podrobně, nebo... Já myslím, že pro představu to stačí. Pro představu, ano. To stačí, myslím, vyčerpávající odpověď. Ještě se zeptám, kurzy pro dospělé. Kurzy pro dospělé, tak s těma jsme se vlastně snažili vydat takovým směrem, aby to šlo i dělat online, protože jsme vlastně tyhle ty kurzy rozjížděli přesně jako v době covidu, což nebylo vůbec jednoduché. Takže tam máme třeba jazykový kurz, který může být jak online, tak offline. Potom máme ten kurz běhání nebo třeba tvůrčí psaní. Vlastně se to vždycky nějakým způsobem řídí tím, co by nás samotný zajímalo, což teda taky vede k tomu, že často i do těch kurzů sami chodíme a plníme je s sebou nebo svýma dětma a rodinou. Ale je to nějakým způsobem daný poptávkou, buď teda naší, nebo z našeho okolí, z lidí, co už se na to komunitní centrum v průběhu let nabalili. Takže vždycky vycházíme z nějaký potřeby a k tomu hledáme vhodný lektory. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na Rádiu Aplaus a představujeme si komunitní centrum Nesedím sousedím. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky na Rádiu Aplaus s Lenkou Roštokovou. Dneska si povídáme o komunitním centru Nesedím sousedím a povídám si s paní Kateřinou Ratajovou. Katko, ještě jednou hezký večer. Hezký večer. Břevnovská spojka. O co se jedná? Co to je? Tak to je vlastně jeden z našich projektů. To se netýká kurzu, jak jsme o nich mluvili v předchozím kousku, ale je to projekt, který jsme vlastně založili na základě toho, že nám už předtím fungovala dobře taková snaha o zakládání sousedských skupin, které se zabývají třeba nějakým konkrétním tématem. Takže vlastně je to projekt podpořený z nadace OSF a norských fondů v programu Active Citizens Fund, což je hrozně důležitá věc, protože bez toho bychom to vlastně nemohli dělat. A jedná se o to, že vlastně se snažíme jednak sousedy a lidi v okolí motivovat a jednak propojovat k tomu, aby se víc zabývali místem, kde bydlí, uvažovali o něm a hledali způsoby,
spolupráce, výpomoci, když je to možný, a nějakého prostě přirozeného sousedského soužití. Takže tak jako i v jiných věcech našeho centra, tak se zaměřujeme na rodiny s dětmi, seniory, a zároveň tam do toho proniká ještě výraznou měrou právě jako environmentální tematika, kterou se snažíme zároveň nějakým způsobem taky posouvat dál tou společnou prací, protože vlastně jednotlivec si často netroufne do něčeho, co přesahuje jeho domácnost, ale když se spojí víc lidí, kteří se o to zajímají, tak vlastně se dá i začít nějakým způsobem uvažovat o širším okolí. To vlastně teďka mluvím o ekospojce, která je jakoby jeden z projevů břevnovské spojky. A to je skupinka lidí, kteří se aktivně zajímají o to, co se v okolí chystá, takže třeba prostudovávají plány na revitalizaci Bělohorské ulice, což je hrozně jakoby nejdůležitější část Břevnova, Tepna, která skrývá možnosti, jak tam vlastně zabudovat například retenční nádrže na dešťovou vodu, nebo jak nějakým způsobem vzít do hry třeba prosákavost materiálů, což jsme třeba i my zrealizovali na našem pozemku, který využíváme, že jsme tam vlastně vyměnili asfalt za dlažbu, která propouští vodu a v létě míně vytápí. Takže to je jeden aspekt, že vlastně se snažíme ty environmentální témata nějakým způsobem posouvat dál a řešit se sousedy. A potom třeba jsme zareagovali na pandemii covidu tím, že jsme založili takzvanou senior spojku, což je způsob, jak propojovat lidi, kteří chtějí dobrovolnicky pomoct se seniory, kteří pomoc potřebují. Začalo to teda tím, že jsme distribuovali šité roušky, ale už se to zase za tu dobu posunulo dál. A vlastně nabízíme bezplatnou pomoc seniorům v okolí, ať už s nějakým doprovodem k lékaři nebo s výpomocí s různými, jako pochopitelně jakoby donést nákup nebo nějakým způsobem to, co je potřeba. Takže pardon. Zároveň jsme reagovali na potřebu nějakým způsobem víc šířit povědomí o tom, že lze si vzít dobrovolníka na pomoc při dopravě na očkování, vlastně v době, kdy neočkovali praktičtí lékaři, takže jsme poskytovali například doprovod a podobně. No a to je teda aspekt jakoby nějaký té sousedské pomoci a aktivního zájmu o okolí a lidi, co bydlí kolem. Ale zároveň je naším cílem i spolupracovat s radnicí tím způsobem, aby se jednak jako lidi nebáli a abychom byli schopni nějaké součinnosti. Takže vlastně my jsme udělali minulý rok výzkum, který teďka připravujeme vlastně výstupy z toho výzkumu, abychom s ním seznámili i zastupitelé a radní na radnici Prahy 6, kteří jsou taky nějakým způsobem byli zahrnuti do toho výzkumu. Jich jsme se ptali vlastně, co si myslí, že lidi v Břevnově trápí nebo naopak těší, jak se jim tam žije. To byly hlavní otázky a vzhledem k tomu, že se to právě zase zabývalo tématy okolo rodičovství, sousedění a seniorství, a klimatické změny, což jsou teda ty naše hlavní témata, tak na to i navazujeme nějakou další činností. Takže třeba právě, co se týče toho ekologické tematiky, tak jsme vlastně v reakci na to založili, ještě taky zase z podnětu jedné naší dobré duše, tak jsme založili komunitní ekologickou knihovničku, kterou teďka v dubnu budeme slavnostně otevírat, zahájit její výpůjční kapacity, kde jednak jsme knihy nakoupili, ale jednak i vlastně spoustu lidí nám přislíbilo, že nějakým způsobem přispěje právě knihou. Takže to je taky taková krásná komunitní aktivita.
Potom, co se týče problematiky seniorství, tak jednak se teda nějakým způsobem angažujeme v té pomoci a jednak jsme na základě toho, jak často se lidi vlastně cítí opuštění a zároveň, když jsme slyšeli ten druhý pohled vlastně těch mladších lidí, kteří často říkali, že by rádi někomu pomohli, ale potřebovali by vědět, že to ten druhý chce a potřebuje, že by se nechtějí vlastně jakoby vnucovat, ale rádi pomůžou, když je ta, když je o to někdo požádá, tak vlastně na základě tady toho poměru mezi možnostmi a potřebami, tak teďka zakládáme nový takový malý projekt, který jsme nazvali V pátek nejím sám. A k tomu se dostaneme v příštím vstupu, protože je čas na písničku. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na Rádiu Aplaus. Dneska si představujeme komunitní centrum Nesedím sousedím. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na Rádiu Aplaus. Dneska si povídáme o komunitním centru Nesedím sousedím a mým hostem je Kateřina Ratajová. Kateřino, ještě jednou hezký večer naposledy. Hezký večer. Vy máte samozřejmě v rámci Břevnovské spojky, jak jsme se tady o tom bavili, máte i akci V pátek nejím sám, kterou teďka rozjíždíte. Budete mít první oběd pro seniory. Tak co to znamená? Jak to probíhá? Co to bude za akci? Je to náš nápad, jak pomoct lidem od osamělosti. Teda samozřejmě ne mnoha lidem, bohužel je to omezený na nějakou kapacitu zhruba 15 lidí. Ale je to myšleno tak, že dobrovolníci každý pátek uvaří oběd a seniori se vlastně každý týden do středy do 17 hodin mají přihlásit, jestli přijdou nebo nepřijdou. A pak dorazit v pátek k nám do komunitního centra mezi 12 a půl druhou na oběd. S tím, že nejde jenom o to si teda rychle sníst svou porci nebo si ji, chraň pánbu, odnést, ale sníst ji ve společnosti ostatních, ať už teda u nás uvnitř, nebo až bude tepleji na dvorečku, kde máme velký stůl a lavice a budeme rádi za to, že se tam tu hodinu a půl vlastně budeme moct společně bavit a propojit. S tím, že kdo bude chtít, může dorazit i dopoledne a pomoct vlastně s přípravou. Není to vůbec limitováno ničím, věkem ani schopnostmi nebo kuchařským uměním. I když kdyby někdo třeba nám chtěl předat svůj oblíbený recept a postarat se o to, že třeba za měsíc si ho bude moct sníst, tak budeme jenom rádi. Kolik oběd bude stát? To záleží na tom, kolik si daný člověk může dovolit. Stanovili jsme jako takovou přibližnou cenu 20 až 80 korun. Aby to nějakým způsobem odpovídalo nákupu surovin. Ale vzhledem k tomu, že jsme ten projekt, že jsme využili platformu Dorajme.cz, tak vlastně se nám sešlo dostatečné množství prostředků na to, abychom nakoupili gastrovybavení, abychom zajistili nějakou koordinaci projektu a zároveň nám přispěl i Kaufland poměrně pěknou kulatou částkou na suroviny na celý rok. Takže vlastně ten máme teďka zajištěno, že jsme schopni jako rozhodně minimálně tento rok a doufejme, že mnohem díl projekt provozovat a vlastně nebude prodělečný. Jak se tak stane, že vám Kaufland dá potraviny na celý rok? No, zalíbil se jim náš projekt. Oni vlastně sídlí na Vypichu, takže nás považují za svoji lokální komunitu, kterou jsou ochotní podporovat. Takže vlastně teď nám i na tu otvíračku, na ten první oběd, který budeme dělat, tak ten vlastně není koncipován jenom pro 15 lidí, ale bude právě jako to větší akce, kam zveme i naše podporovatele, ti, kteří přispěli.
a zveme tam i naše dobrovolníky, kteří budou vařit. Takže doufáme, že se tam sejdeme ve větší společnosti a vlastně tentokrát budeme bez práce jako s přípravou toho jídla. Budeme obsluhováni krásnou grilovací akcí. Odpověděla jste mi na otázku, kdo bude vařit, tak se zeptám, co se bude vařit? Tak na tento pátek chystáme burgery a pomazánky a saláty a pečené brambory. Mám hlad. To zní skvěle. A bude to každý pátek teda? Ano, a každý pátek to bude vlastně s výjimkou Velkého pátku. A uvidíme teda, jak přes léto, jestli to bude možné udržet přes dobu dovolených, ale takhle daleko zatím teda nevidím. Ještě se zeptám, jak ten senior si ten oběd může tedy objednat? Vy jste říká přes internet? Tak samozřejmě ne všichni budou chtít právě objednávat e-mailem, ale máme tam telefonní číslo, na které můžou zavolat nebo napsat SMSku. Jak se o tom dozvědí? Máme letáčky. Doufáme, že se to dostane k lidem, kteří nás znají taky přes newsletter a e-maily, které posíláme. Zveme lidi, kteří k nám dřív chodívali na různý programy i přes SMSky nebo voláním, nebo případně samozřejmě osobně, když k nám chodí například na cvičení nebo na trénování paměti. Jak složité je zrealizovat takovýto projekt? No, zatím to vypadá, že to je docela hladce. Tak uvidíme potom v průběhu, protože koordinace těch dobrovolníků ještě takhle v době, kdy se může ze dne na den stát, že někdo onemocní, může mít svá úskalí, ale máme na to vymezený tým dobrovolníků a vlastně i v rámci komunitního centra jsme tři, kteří se to můžeme vystřídat při tom organizování, takže doufám, že to bude šlapat. Teď mě trochu mrzí, že bydlím na druhém konci Prahy, že to mám k vám docela daleko. Jinak bych se k vašemu komunitnímu centru asi ráda připojila. Budeme končit. Poslední moje otázka je něco, na co jsem se nezeptala, co byste chtěla, aby tady dneska zaznělo? No, chtěla bych asi, aby pokud možno taková komunitní centra vznikla i jinde, abyste to ani vy neměla daleko. A abychom všichni nějakým způsobem dokázali pracovat na tom, že se nám společně bude žít lépe. Děkuju a myslím, že to byla krásná tečka na závěr. Milí posluchači, to byl pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Pokud jste díl celý nestihli, tak repríza poběží v sobotu od 20 hodin a samozřejmě bude brzo záznam přidán i na YouTube. Teď už krásnou dobrou noc. Neziskovky.